mě zajímavá řada, že po Ladě Hubatové Vackové, která se zabývá vlastně dekorem průmyslovým dekorem a ornamentem, následoval Filip Suchomel s vlastně s užitým předmětem nebo vlastně s tím typem jako designu, estetikou vlastně a získou keramiky a porcelánu japonským. A dnes vlastně vedoucí ateliéru průmyslového designu pan Ivan Blabač spolu s asistentem panem Bartasem, pardon, chci omlouvat. A je to na vás, díky, jestli přijede. Tak dobrý den, já vyzkouším, jak mám mluvit, abych na vás moc neholákal. A bude to takový schod, protože musíme takový ateliér a obor, který je takový hodně technický proti těm výtvarným, a to výtvarný tam je posazený jenom z části. Tak já to zkusím vysvětlit na nějaký svý prezentaci a prezentaci nějakého výrobku, jak vlastně ten obor vypadá a o čem je, a pak na tom, co se u nás na té škole děje. Tak já bych nejdřív teda představil nějak sám sebe a částečně svoji práci nebo práci spíš studia Divan, kde jsem šéf designérem a spolumajitelem, protože už ty práce nevznikají jenom mojí osobou, ale nějakým týmem. A je tam i taková část, kde je vidět už nějaký studentský práce, takový jako celkový portfolio toho ateliéru v té prezentaci mojí, a potom bych se vrátil k nějaký výuce a konkrétně k nějakým pracem. Vlasta by ukázala nějaký svý věci. Takže bych poprosil, jestli mi tam pustíš. Mě? Jo. Tak. Tak já jenom překlikám tohle. Já jsem původně vyučený dřevomodelář a potom jsem studoval střední školu, kdy jsem se s učňákou dostal rovnou na konstrukci nábytku na střední umělecko-průmyslovou školu, a potom jsem se snažil na Umbrunku, tam mě nevzali, tak jsem šel na vojnu a z vojny jsem se chtěl dostat na 2 dny domů, tak jsem se přihlásil na přijímačky a oni už mě potom vzali na Umbrunku. Tak jsem se rozhodoval, jestli budu dělat řezbáře, kde jsem pracoval, nebo jestli budu studovat dál, tak jsem se rozhodl pro studium, že to je jako vyšší stupeň, tak jsem skončil jako designér. A já jsem ze začátku založil takovou truhlárnu, takovou výrobu zakázkovou, kdy jsem po Lexovi Aplovi, který mě učil, přišel Bořek Šípek do školy po revoluci, takže já jsem měl pocit, že bych chtěl dělat podobné věci, jak chytne každý potom ten obraz toho svého pedagoga, tak jsem měl pocit, že bych chtěl dělat podobné věci, jak jsem založil dílnu, abych mohl ty věci vyrábět. A trošku jsem při tom studiu uvízl v tom podnikání a vrátil jsem se teprve diplomkou zpátky do procesu designéra a ne podnikatele. Takže to byla nějaká pracovní zkušenost řemeslná. Potom jsem chvíli pracoval s Viktorem Korejsem ve firmě East House. To byla taková kožená galanterie, a pak jsem založil studio Divan Design, který funguje do teďka, já jsem šéf designérem, jsem spoluzakladatelem, ještě jsme tam další dva společníci, Zdeněk Palíček a Filip Streit, který je podle mě jeden z nejlepších designérů v současné době. A měli jsme výstavu v roce 2005 velikánskou v Technickém muzeu, kde jsme odprezentovali část nějakých prací. Od roku 2000 jsme dostali nějaké ocenění, na kterých jsme začali stavět kariéru designérů, který hodně se pohybují ve zdravotnictví, takže máme hodně zdravotnických firm, portfolio. Jinak v 2007 vedu ateliér průmyslového designu na Umbrunce. Rok na to jsem se stal prezidentem Unie profesionálních designérů, kterou jsme spolu založili, aby jsme kultivovali ten obor kvůli tomu, že bylo zrušené design centrum a my jsme chtěli, aby byla nějaká organizace, která dokáže mluvit o tom oboru a z odborního hlediska jednat s vládou a se státem a vysvětlovat, co ten obor znamená, co se úplně moc nedaří, protože je to v té politice tak, jak to je. A ještě jsem občas předseda komise na Národní cenu za studentský design, kterou Lenka Žižková pořád se snaží uchovat po zrušení design centra. Zatím žádný ročník nebyl vynechaný a
Já jí za to moc dík, protože vlastně je to jedna z cest, jak ukázat důležitost toho designu a toho, že tady je spousta mladých lidí, kteří to chtějí dělat a dělají to dobře, takže to je zásluha. Jinak tohle, já jsem tam ještě v obleku z diplomky, takže to je nějaká část mý diplomky, kterou já jsem se vracel zpátky do designu z toho podnikání. Bude tam vidět ta moje diplomní práce, která je hrozně podivná vůči tomu, co dělám teď. Takže to je takový diametrální rozdíl nějaký rozpolcenosti. Já až dodělám ten průmyslový design, tak se vrátím sem pravděpodobně do tohohle. Tak jestli já můžu je dál vlastně, tadyhle jsou nějaké ocenění, co jsme prošli, ale není to důležitý realizace, které jsou jenom z části tady, těch je moc, jenom já jsem to udělal malý, abyste to nemuseli číst, abyste viděli jenom to množství. Jo, a jinak teda tohle je ten obor, v kterém jsem teď. Tady je takový dobrý srovnání, protože dáme dole je ta diplomka, ona tam bude ještě trošku větší. A teď to, co dělám, tak to je to, co je nahoře, takže to je takový jako brutální rozdíl. Tam to je vidět, jako, že to je Bořek Šípek samozřejmě, že já jsem tam utopený až po uši v tom člověku, který mě inspiroval a nesmírně mě někam poslal. A tady to lůžko, to je lůžko, který bylo oceněný v roce 2000 národní cenou za studentský design. A v podstatě se stalo takovým door openem pro Linet, který díky té lůžko intenzivní péče a jim to pomohlo se dostat na jako víc světových trhů. Oni teda už byli na světových trzích, ale dostali se do spousta zemí a opravdu to tu firmu asi zřejmě nakoplo, že ekonomicky to není nic laciného, ale tím, jak to vypadá, tím, co je tam inovací a zajímavostí, jak je nepřehlídnutelný. A to byl ten účel, proč pan Frolík, který založil Linet, co od toho očekával, že chce něco, co bude opravdu vidět. Takže je to vidět hlavně díky těm průhledným postranicím, což bylo unikátní na tom. A je to ještě teď před dvouma rokama jsem to vydal na veletrzích jako reprezentanta intenzivní péče, jako zařízení intenzivky. Takže to je hezký, že to je takový evergreen, který drží. A před těma rokama jsem začal dělat na novým lůžku intenzivní péče pro tu samou firmu. Je hrozně těžký potvrdit ten svůj statut, že mám nějakou, dalo by se říct, nejlepší postel na světě za sebou a teď to mám potvrdit znova. Tak to byl takový pokus a uvidíte, to lůžko tam bude znova ukázaný v nějaký prezentaci. Co se s tím dá udělat ještě jako po těch 10 letech v nových technologiích, v nových možnostech. To lůžko je 3x levnější než tohle, ale dejme tomu 3x prodávanější než tohle, tím, ne tou cenou, ale tím, co už má v sobě za vlastnosti a za speciálnosti. Tady jsou jenom nějaké další práce, studia a i mě samotného, tady někde, tadyhle to funguje. Tadyhle to jsou třeba, to je diplomka Filipa Štrajta, tak jenom to je jenom nějaké srovnání mýho kolegy, který se mnou spolupracuje. Tak tady jsou ještě nějaké, to je další lůžko pro Linet, nějaké další práce, které se objevovaly v nějakých publikacích. Tohle je ta část té tvorby, která spadá trošku k tomu, k té diplomce, to byl tům v té diplomce, tady jsou nějaké další objekty, který mám rád a budu rád, když budu moct dělat zase něco podobného někdy. Je to takový volnější, možná, že teď už do současné doby toporný, neumím si představit, co to se mnou bude dělat po téhle zkušenosti s přístupem k nějakým takovýmhle objektům. Tohle je ta diplomka v té prezentaci. Tam byl takový okamžik, že se mě ptali, já jsem to nesměl nazvat trůn, tak jsem to nazval židle pro představitele státu. A oni se mě ptali, při tí obhajoby, to je taková ta komise, který jsem já teďko, a ptali se mě, jako, co bych si představoval být v tom státě, pro kterýho to je představitele. A já jsem říkal, že bych chtěl být tím představitelem a sedl jsem si na ten trůn. Nevěděl jsem, co dělám tenkrát, teď ho mám doma a když se na něj sedám, tak si uvědomuji, že to je takový trůn mýho života. Že tam je tak nahuštěná ta energie, protože já jsem podnikal nějakou dobu a vlastně jsem kašlal na školu, kvůli tomu jsem i jako musel odložit diplomku. A když jsem dodělal tuto diplomku, tak jsem se vlastně tím chtěl vracet zpátky do toho, že jsem chtěl říct, ale já jsem ten designer, já nejsem podnikatel, tak jsem udělal takovouhle věc a zřejmě ta energie je v tom vložená, působí tak na mě, když jsem poblíž toho. Tak a ta současnost vypadá takhle, že jsou to nějaké věci, které možná znáte ze života, protože já říkám, že ten design, který děláme, tak je trošku neviditelný, protože jsou designy, které jsou populární, nesmírně po nich prahnou
periodika a chtějí o nich psát a ukazovat je, protože lidi to mají rádi a je to hodně převislí do té estetiky. My se pohybujeme v takových oborech, které jsou součástí života a nejsou moc vidět a berete jako ze samozřejmostí, že ty věci kolem sebe máte. Ale vlastně vám kultivují to prostředí, tu estetiku toho, co máte kolem sebe. Tak já už to tak budu jakoby projíždět rychleji, protože je to hlavně o práci na škole a ne úplně o mý samotný práci. To je spíš jenom o tom, aby jsme se tady představili, abyste věděli, co ten obor je a co máme za sebou. Tady řeknu jenom takovou maličkost, co může dělat design. Je to úplně obyčejný štětec svým způsobem, akorát, že firma, která ho vyrábí, tak měla problém s tím, že byly nepřetržitě ty štětce kopírovaný z Číny, z Polska a oni vlastně přišli se štětcem, někdo udělal levnější, oni neprodávali. Tak jak ochránit to, aby ten štětec byl nějak jiný a neskopírovatelný? Tak já jsem udělal takovou věc, že to madílko, který je na tom plochém štěci, je o 15 stupňů po otočení, takže ergonomicky je správně, když ho pověsíte do regálu za to horní oko, tak visí šikmo, čili okamžitě vidíte v tom regálu, že tam je něco jinak, takže si ho všimnete a v patentové ochraně je napsáno, že o těch 15 stupňů, nebo o to po otočení madlo plochýho štěce, o takovejhle kus je ochráněný, tudíž to nikdo nemůže udělat, takže byla ta ochrana velice jednoduchá. Tím oni mají výrobek, který teda má ještě na sobě na druhé straně takovou špachtli na otvírání plechovky. Kdo jste se s tím setkali, tak normálně štětcem to otevřít nejde tímhle, jo. Protože mě to vždycky štvalo, že to nejde otevřít, tak jsem si to tady udělal. No a já ještě vím, jestli byl rychlej. To je ještě pro tu samou firmu nějaká uklidová sada, kterou jsme udělali asi před 10 rokama. Teď udělal Filip Štrajt tu samou sadu za divan. A je teda mnohem hezčí, protože on je lepší, takže už je to nový a pak jsou tady nějaký takový vize nějakých věcí. Tady je kancelářský nábytek, že ten design z toho průmyslu přesahuje až do toho interiéru v takových věcech, jako jsou vypínače, nábytek, nějaký takovýhle maličkosti, že není to jenom, že bych dělal interiér celý, ale spíš prvky do toho interiéru. A je tady taková zajímavost jenom, že když udělat něco nového v nábytku, tak jsou to furt hranatý korpusy, na kterých nic není, jsou to skříně, s kterými se nic nedá udělat, tak my jsme s Filipem se naštvali na to a hledali jsme nějakou cestu, jak to udělat a udělali jsme nový olepovací hrany, který se lepí na 45 stupňů a tím jsme odlišili všechny ty korpusy od konkurence. Takže jsme vlastně design dělali na olepovací hranu a tím jsme změnili celý to portfolio té firmy. Tak je cesta. No věci, které znáte, ty už teda nejsou na trhu, ale tyhle ještě jo. Takže to jsou nějaké věci. Tady je takový unikátní design toho víčka, což bylo velice složitý to přivíc na svět, ale asi se to ženským ní potvírá teďko. No a tohle je to nový lůžko intenzivní péče, který vyjelo před 2 rokama a teď nějakým způsobem se etabluje na trhu. Já bych vám potom pustil k tomu lůžku ještě takovou prezentaci, protože teďko vidíte design, jenom to, jak to vypadá. Ale to, o čem je ten design, který my učíme, který děláme, tak není jenom o tom, jak to vypadá. Ale co to v těch funkcích dělá a co to umí to lůžko samo o sobě, protože ono přestane být lůžko na odložení pacienta, když to tak brutálně řeknu. Ale stává se součástí té léčby, čili ono umí nějaké věci, o kterých budou mluvit lidi v tom videu, eventuálně k tomu řeknu svý. Takže to jsou nějaké detaily k tomu. To je ještě to první lůžko, ještě to lůžko a s inkubátorem dětským stacionárním. Ještě nějaké prvky fyzioterapie, vidíte, že toho lékařství je tam hrozně moc a že to jsou v podstatě opravdu neviditelné věci, že je v životě normálně nepotkáváte, ale přitom ten design na ní hraje velikou roli, jak pro toho člověka, který je užívá, který mu to tvoří nějaké prostředí, v kterým se potkává s tím pacientem a nakonec to dělá velikánskou marketingovou službu, protože konkurence se v tomhle oboru třeba odlišuje vyloženě jenom tím designem, ne úplně tou technikou, která je uvnitř. Čili ten design dělá ty peníze, tu prodejnost a tu možnost vyvážet ty věci do zahraničí. Tady je nějaký detail, kdy teda jenom část je od nás, ten aplikátor, který je tady v této části, tak ten musel být použitý z toho původního. A ještě nějaký další věci, vidíte, že ten design sahá teda do brutálních velikostí, tohle je velký jako rodinný domek, takže i to se dá urovnat v
tam už designér není tvůrcem toho tvaru, ale urovnávačem toho tvaru, takže ten design má různý funkce, to, co my učíme. A motocykl Java, takový trošku koníček, tak jsem byl rád, že jsem mohl udělat motorku, než to úplně jako se zavřelo ten podnik. Tady jsou ještě nějaké další práce, vidíte, že jsou opravdu už obřích rozměrů, že se dá dělat cokoliv. Dál teda ta další část toho, té prezentace, je to, co už zasahuje do výuky, kdy to, co se snažíme nějak ovlivnit tou svojí praxí, tak se odráží v těch pracech ze studenty. Tak my se snažíme na té škole pracovat co nejvíc s průmyslem a s firmama, v kterých ta praxe je nejlepší, že se dostaneme do toho prostředí, dokážeme vysvětlit, co se tam děje, dokážeme si projít tu výrobu, aby jsme viděli, co si můžou dovolit studenti, jak vyrábět, aby pochopili, jak se ty věci vyrábí. Snažíme se dostat do hloubky těch firm, aby jsme, i když ty lidi nemají praxi, nebo ty studenti nemají praxi, tak aby aspoň dokázali nakoukat to, co se tam děje, a my už jim to ve škole dokázali vysvětlit, co si můžou dovolit v tom návrhu a ne, tak je to velice důležité, aby znali ty technologie, řemesla, materiály a vůbec to prostředí, tu atmosféru té výroby. Tak tohle jsou nějaké příklady, já potom ukážu nějaké jednotlivosti a popíšu, co se tam v té firmě dělo. Podle toho, jak bude čas, těch firm je několik a můžeme odprezentovat všechny nebo nějakou část podle času. Takže tady je pár nějakých příkladů vtipných, hezkých, různých, kdy jsme dělali pro Petainer PET lahve do soutěže, pro Heinz soutěž obal na ketchup, pro Autor jsme dělali v nových technologiích karbonové rámy, tak jsme hledali nový tvary na ty karbonové rámy. Nedá se to odprezentovat tak jednoduše, protože kolo vypadá vždycky hodně stejně a ten detail, který na něm je, tak už není tak dobře odprezentovaný. Tohle je jeden z největších projektů, který máme za sebou, protože jeden z našich partnerů je Škoda Auto z Mladé Boleslavě, takže jsme dělali na projektech Fit 2, spolupracujeme přibližně 3 roky s nima a teď jeden z těch posledních projektů byl elektromobil a tohle je část toho procesu elektromobilu, který taky odprezentujeme potom jako celek. A ještě nějaký další práce pro Škoda Auto z té sekce Fit 2, tak jsou to takové procesy, kdy se snažíme šáhnout úplně na všechno, od různých vizí až po reální věci, až po věci, které opravdu se drží na těch autech, které v současné době ze Škodovky vybíhají. No, pak jsou takové práce, které nejsou ve spolupráci s průmyslem a spíš spadají do takových volných projektů nebo zadaných projektů pro studium jenom, nebo tohle jsou víceméně, ta horní práce je soutěžní práce, s kterou Karel Vránek vyhrál evropský kolo soutěže Hymax od LG. Ty spodní to jsou diplomní práce dvou studentů. Takže to jsou práce, které jsou zadané buď tím studentem, že si je sám vybere, nebo po nějaké konzultaci s náma, tak aby to téma mu sedělo, protože v tom oboru ten designér není jenom ten estetický tvůrce, ale může to být taky trošku konstruktér, trošku obchodník, trošku vizionář, tvarovač, urovnávač. Jsou tam ty zaměření ještě v tom oboru, je tam taková škála různých podoborů nebo podzaměření a je dobrý si na tom člověku toho všimnout a říct mu to, ano, hele, ty jsi dobrý tady na to, spojuj se s někým, kdo umí tohle, abyste byli jako tým plně schopní dělat tu věc kvalitně a v těch ostatních věcech, aby se kultivovala v té věci, která je vlastní, tak aby si ji hlídala, rozvíjela, starala se o ní. Takže je to o tom, aby jsme našli na každém, jaký má schopnosti a trochu na to upozornili. A pak ty obory, ty volné věci sahají do takovýchhle tvarovacích věcí. To bude potom vidět v tom postupu výuky, co každá z těch věcí znamená v tom procesu těch ročníků po sobě jdoucích. To je asi tak všechno, co se týká mě a nějakého průletu tím, co já dělám. Vlasta ukáže takový proces o sobě, abyste taky poznali jeho, protože Vlasta
On přišel, když mi škola byla ještě ve Zlíně, tak já jsem ho ukecal, aby se mnou šel do Prahy, protože si nemůžu představit, jak by jsem ten ateliér vedl sám, protože vlastně je nesmírně schopný člověk, když mu řeknete, že je nějaký problém, tak nepřestane, dokud ho nevyřeší. Jo. Tak já vám ho tady učím na chvíli. Tak, dobrý den. A děkuji za představení, Ivane. Já vám ukážu trošku úplně jiný projekt. Je to projekt renovace veteránů. Je to trošičku jiná poloha designu, ale pro mě to byla výzva, abych se toho zúčastnil. Je to renovace veteránů, který karosoval Josef Sobolka. A vycházel jsem z nějakých fotografií. To byly víceméně všechny zdrojové podklady pro tady tuto práci. Neexistoval to jediný výkres, protože to v té době se nic takového nedělalo. Ta karosárna fungovala spíše, nebo dřív karosárny fungovaly na takové malosérii, že se dělali třeba i jeden nebo dva automobily jednoho kusu a víckrát se už ta karosíra neopakovala. Celá ta vnitřní konstrukce byla vyrobená ze dřeva a pak byla potažena nějakým plechem, který byl ručně zpracován, takže od toho neexistuje žádný výkres. Tak se dalo vycházet jedině tady z těch fotografií. Víc jich teda nebylo. Tak vám je tak jako pomítnu, abyste viděli. Nicméně třeba se pak objevilo, že byly dvě fotografie ze stejného pohledu, to je vidět víceméně. Nicméně pokud se porovnali důkladně, tak se tam zjistily nějaké chyby. Takže ani z těch fotografií nešlo třeba získat přesné rozměry jako takové, které by byly směrodatné pro tu konstrukci. Když se třeba dalo vypočítat nějaké ohnisko, jakým typem fotoaparátu v té době se dalo fotit a podobně, ty deformace. Takže to byla docela taková badatelská činnost, pro mě docela zábavná. Vidíte, že ta deformace byla minimální, nicméně pro tu konstrukci zcela zásadní. Tady máme nějaké výkresy autentické, které v té době teda byly a ty se týkaly především šasy. Ty šasy si karosárny kupovaly třeba od automobilky Škoda nebo od Tatrovky a podobně. To bylo právě postaveno na šasy Tatry 70. Nicméně tady tyto výkresy jako takové mají kotované jenom základní rozměry. A pak zjistíte, že potřebujete zjistit některé rozměry, které tam vůbec nejsou. Abyste se dostali těm rozměrům, tak musíte zpětně zrýsovat všechny třeba kus motoru, blok motoru, převodovku a podobně. Takže pak následuje sled hromady výkresů, které musíte nastudovat, zkreslit v počítači a pak zjistíte nějaký jednoduchý rozměr, který je úplně banální a je na začátku. Tak, potom ještě všechno musíte zkontrolovat z realitou, protože to šasi samozřejmě se velice může lišit od nějakého fiktivního výkresu. A vypadají většinou takhle, tak pak běháte s metrem, měříte, běžíte do muzea, tam měříte taky ten samý podvozek, zjistíte, jaké jsou odlišnosti. A pak to můžete samozřejmě porovnávat s tím vozem. Vidíte, že to byla docela luxusní limuzína. A pak začíná nějaká práce v 3D. Programy dnešní, které vám umožňují ty nám výrobky namodelovat v počítači, otáčet si s nimi a podobně. No a zadáváte si nějaké základní rozměry, osy a kreslíte si hromadu různých bokorysů, které by všechny mohly být jako opravdu ony, ale nevíte, který z nich je ten pravý. Takže začnete znovu, precizněji, hledáte opravdu všechny ty převodovky a různé chladící systémy. Například tady toto je dodaný chladič, který údajně tam měl být použit, nicméně z průzkumu vzniklo úplně nový, který byl originálně vyroben jenom pro tento kus automobilu. Víte, že ten rozdíl v tom vnímání je zcela zásadní. Potom je tady nějaká základní deska, která tvoří interiér. No a pak můžete začít, že integrujete na základě těch 3D fotografií a 3D modelů ten model do těch fotografií a snažíte se zjistit základní rozměry, opět ty proporce. A hledáte na základě spousty pohledů, jak se vyvíjí ten tvar, kde je ta správná nebo špatná varianta. Tady vám ukážu, jak to třeba šlo postupně.
úplně banální změny, nicméně vždycky se někam ta konstrukce posunula. A každý rozměr znamenala třeba přepracovat celé to auto znovu. Tak to probíhám trochu rychleji, ten dokladu, jak z pravé strany, třeba jak se měnily ty průběhy těch blatníků, výřezy oken, výška kabiny jako takové. A pak pokud jsem s tím tvarem byl spokojený na základě několika konzultací s karosářem, tak jsme udělali tady nějaké zakreslení do té reálné fotografie, nakolik se lišíme nebo nelišíme, kde jsou základní chyby nebo nejsou. Tak je teď vidět, jak moc jsme byli mimo. Aby to bylo jednoduché, tak se udělal samozřejmě nějaký 3D tisk, protože přeci jenom ta obrazovka vám nezprostředkuje úplně všechny věmy, které prostě plastický model nabízí, takže se celý model rozkrájel, nachystal se na spoustu dílků, které se vytiskly, poskládal se z toho model a dál se konzultoval ten tvar, jestli něco nejde předělat. Nicméně s celou tou konstrukcí vidíte, že právě souvisela nějaká ještě rešerše dřevěné konstrukce, tady je vidět, že dřív ty auta byly kompletně dřevěné, takže spoustu truhlářské práce. A pak jsem vrátil zpátky do počítače a začal se celý model krájet a připravovat se jednotlivé výkresy pro tu konstrukci jako takovou. Musel mít nějaké důležité místa, ke kterým se dalo stavovat. Stejně tak vznikly nějaké šablony na blatníky. A z toho vznikla spoustu nějakých výkresů, které tady jsou trošku hůř vidět, nicméně jich bylo hromada. Tak a tady vidíte už část, jak se to konstruovalo. Realitě. Tady už vidíme nějaké kapotáže. Na základě velkých fotografií, aby ta proporce vyzněla, se to všechno kontrolovalo, jestli je to v pořádku. Co to vlastně bavíme? Nevím, úplně složení je různé tady v publiku, tak jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá takový 3D model a co nám to umožňuje, jak takový designer může pracovat. Tak vidíte, že tady mám zhruba ten model toho auta, který je takový zatím jenom v čárkách, nicméně já si ho můžu i potáhnout takovou jakoby kůží a právě tam kontrolovat všechny ty proporce a různé vztahy a podobně. Můžeme tam proběhnout nějakou analýzu tvaru, jestli je úplně v pořádku, jestli je dostatečně hladký, jestli všechny lesky běhají, jak mají a podobně. Třeba takovýmto způsobem, že se mi to různě zobrazuje a podobně. Pak tady z této jednoduché možná vnějšího tvaru musíme přejít potom třeba do té konstrukce jako, nebo výdřevy jako takové. Kde opět pro každý kousek uděláme samostatný dílec, můžeme si ho různě obarvit a nakotovat, změřit, udělat z něho samostatný výkres, můžeme měřit všechno. A pak z toho uděláme všechny ty výkresy, které jsou potřeba k tomu, aby jsme to dál zdokumentovali. Tak, já jsem chtěl ukázat právě tu druhou polohu toho designu, jak ten proces může vypadat. Vám děkuji za pozornost, teď vám ukážeme prezentaci našeho ateliéru, našich studentů. Petka, co? Já jsem to taky viděl poprvé, takže jako vlastně jsem mám, že mám takovýho asistenta, protože to je, není to jenom jako navrhovat, ale taky to
člověk má jenom v hlavě a pak to musí nějakým způsobem sdělit a ukázat a tohle je cesta úplně, ještě pustíme nejdřív. Aha. My pustíme teď takový video jedno, abyste viděli, o čem ten obor je, takhle vlastně odprezentoval ty možnosti, které se používají na nějakým z výrobků nebo z nějakých prací. A i když to tady trošku bude vypadat jako prezentace firemní, tak je to opravdu firemní prezentace, ale je to prezentace toho výrobku, který opravdu dobře reprezentuje ten obor, v kterém se dá mluvit o tom, že není to jenom ta estetika toho výrobku, ale je to podřízení těm funkcím na tom výrobku a hledání nějakých nových věcí, které už si neuvědomí ani konstruktér, ani uživatel, ale dokáže si to uvědomit člověk, který kreativně tu věc zpracovává, napadne ho u toho tím, že nemá profesní soud, protože na to kouká z jiného úhlu, tak ho napadnou různý věci, které do toho výrobku vtiskne a tím ho posune někam dál, nejenom po té estetické stránce, ale i po té funkční. Tak ono tam bude nějaké povídání a občas do toho asi vstoupím, když budu chtít k tomu něco říct, je to asi 5-minutový video, máme pro vás připravený ještě další 3 až 4 podle toho, kolik toho stihneme. Ještě tohle, dejme tomu, že je nějaká práce profesionální, pak tam bude nějaká práce studentská. Uvidíte to srovnání, že studenti opravdu mají našlápnuto dobře. Tak to vystartuji. Při vývoji nového lůžka Multicare jsme se zaměřili na maximalizaci léčebného efektu a zároveň co nejjednodušší ovládání. Na projektu spolupracovali stovky lékařů a sester po celé Evropě. Jejich požadavky nakonec konstruktéři zabudovali do lůžka a tak vznikl Multicare. Hybnost lůžka je úplně na maximum. Naším cílem bylo vyvinout lůžko, které pomůže v prevenci respiračních komplikací, bude velmi jednoduché v ovládání pro personál, navíc maximálně zajistí bezpečnost pacienta. Jsme to trochu zrychlili, to nevadí. Klíčovou inovací je automatická laterální terapie. U této terapie je stěžejní, aby pacient byl polohován kontinuálně, dlouhodobě a bezpečném náklonu. Například na hotboardu je jasně vidět přístup k designu, který jsme používali. Vycházeli jsme z požadavků sester na ergonomii jejich práce, na jednoduchost a přátelskost ovládání. Museli jsme dokonale poznat prostředí, v kterém sestry pracují, aby jsme mohli vytvořit takovýto design. Ještě je to vtipný, to video běží asi 3x rychlejc než to, co se k němu povídá. Takže je to výborný, že ho uvidíte celý a to povídání je opravdu jako prezentační. Já k tomu řeknu jenom třeba tohle, když si představíte, že sestry musí zvedat člověka, aby ho převlíkli, tak to lůžko jim pomůže. Tohle je laterální terapie na odvodnění plic, třeba automatické spuštění kolečka, aby se s tou postelí dobře dalo jezdit, automatické zabrždění toho lůžka, stávací mádlo pro mobilizaci pacienta, sestry ho nemusí rvát nahoru. Tak jenom si představte, co ten design všechno může znamenat. Vykladem mimořádný důraz. Vycházeli jsme z maximální účelnosti a bezpečnosti pro pacienta. Ostranice jsou dostatečně vysoké, jsou vyrobeny z hladkého jednoduchého plastu, který je dobře umyvatelný. Na celkové tvarosloví ostranice jsme použili nový princip minimálních konstantních služeb. No i když to tam proběhlo rychleji, tak to je dobře, protože já jsem vám to chtěl ukázat, ale nechtěl jsem s tím moc zdržovat, takže to se povedlo čistě náhodou, takže to je fajn. A teďko vám pustíme už to, co se týká naší školy, co jsme zač a jak to vlastně funguje. Si budeme tady ten ovladač zas, takže jsme škola, která má sídlo v Praze, ale začínali jsme ve Zlíně, kde byla nějaká část té školy, byly to 2 ateliéry, ateliér průmyslového designu nebo transport designu předtím a ateliér, který se zabýval víceméně návrhem takových konceptů, takový konceptuální design. Takže to byly 2 ateliéry, které se před necelýma 3 rokama přemístily do Prahy
ta původní budova ve Zlíně vypadala takhle, byla nesmírně nádherná, nahoře to prosvětlení byly ateliéry, které byly prostorní, krásný, bylo to hezká budova. Já jsem tam jezdil každý 14 dní na dva dny, bylo to nesmírně náročný, ale mělo to svoje kouzlo a ta budova byla výborný zázemí, ale měla jeden handicap proti Praze a to bylo to, že tam byly opravdu jenom ty dva ateliéry a ne všechny ateliéry tak, jako jsou v Praze, kdy ty studenti můžou migrovat a vidět ty ostatní profese a eventuálně je zkoušet, schodit na stáže a nechat se jima inspirovat a vůbec to motivační prostředí té Prahy je veliký. To zázemí v tom Zlíně bylo nádherný, vidíte, že ty prostory jsou tam krásné, prezentace byly úžasné, lidi, protože to byla Morava, byli úžasní, bylo to fajn, bylo nám to líto, když jsme se loučili ze školou, tak jsme ji skoro zničili, jaký jsme udělali mejdan, ale to bylo jenom kvůli tomu, protože to potom přebírala Baťová univerzita, my jsme ji neměli moc rádi a nechtěli jsme jim to nechat moc v pořádku, tak já jsem tam potom druhý den, celý den maloval školu, aby to nebyl průšvih. No a teď teda jsme v Praze a tady ukazujeme teda logo, který ještě není, ale to nikomu neříkejte. A takhle vypadá teda budova v Praze, což je krásný a z té pravé strany z okna je vidět přímo na Pražský hrad, čili máme vůbec nejlepší výhled z budov z Prahy, co kdo může mít, všichni nám ho závidějí. No a tady už jsme teda v pražském ateliéru, kterým zatím jsme nacpaný dva ateliéry v jedné místnosti, takže je to tam trošku těsný. Takže takhle vypadá nějaká příprava studentů, kdy pracují, spolupracují, sedí v jednom stolu, je takový open space, v kterém běží ta výuka a je to v takové diskuzi, není to žádná solitární práce, každý může dělat po svém, může si sednout do kouta nebo může si tu práci odnést někam i jinam, ale je lepší, když ty lidi se potkávají a vidějí se, protože to vzniká nějaký kolektiv, nějaká atmosféra a začínají poznávat ty vlastnosti, kdo je na co dobrý a hledají ty způsoby spolupráce a hledají ty inspirace v tom, že vidějí na jednom, co umí a jak to dělá, tak se to snaží dělat podobně. Takže to jsou nějaké činnosti v tom ateliéru, konzultace, kdy se k tomu prostředí chováme tak, jak potřebujeme, že se snažíme využít cokoliv na to, aby jsme mohli komunikovat, vybírat, konzultovat, že to je nějaký proces konzultace, kdy hledáme nejlepší řešení do dalšího kroku. Tohle je takový tým, který postavil právě ten elektromobil a byl to nesmírně hezký proces, který zase popíšu trošku později. Máme možnost konzultovat s lidma, s firem, tohle je například pan Václav Capouch ze Škodovky Designer, který je vynikající osobnost, který s náma pracuje na těch projektech. To je tady pan Capouch, tohle je jeden ze studentů z ČVUT, s kterým jsme spolupracovali na package, to znamená to, na tom technickém podkladu, na kterém jsme stavili mi design toho auta. A i když je to z technické univerzity člověk, který nám měl pomáhat, tak nakonec si myslím, že jsme byli v těch názorech intenzivnější a lepší my, protože přeci jenom tam byla menší taková ta obava z toho, že děláme něco, co se nesmí, a tak jsme šli do většího experimentu, což tomu prospělo. Dokonce jsme dostali tu možnost, že jsme dokázali dostat k sobě do ateliéru i šéf designera Škodovky Josefa Kabáně, což je tak zaneprázdněný člověk, že opravdu ho nepotkáte ani ve Škodovce. A on byl v nějaké součinnosti s tím, že se dostal do umělecké rady u nás ve škole, tak já jsem ho poprosil, aby přišel za studentama, což byla taková dobrá odměna, protože je to opravdu velká osobnost, aby člověk dělal v takovémhle kolosu šéf designera. Je něco úžasného a myslím si, že to dělá hodně dobře a má za sebou jako vstup do toho automobilového průmyslu jako hvězda, protože udělal koncept na Bugatti Veyron, podle kterého se to Bugatti udělalo ve finále, což tam bude nakonec i vidět. No a abyste se dostali do takového jakoby solidního prostředí studentského,
který se snažíme tam vytvořit, když máme nějaký zázemí, ale myslím si, že to duševní zázemí a výtvarný zázemí je na té škole úplně na maximum, že je to opravdu elitní škola, co se týká té výtvarné části. Samozřejmě má to i svý mouchy, ale je to fajn, takže když budu mluvit teda k mladším lidem, ke studentům, kteří by se tam chtěli dostat, tak je to takovýhle prostředí, ale samozřejmě ten vstup něco obnáší. Takže to začíná tím, že my si ty studenty jako označkujeme a podepíšeme. Je to takový základní vstup, křest vstupní, kdy studenti prvního ročníku musí zkousnout opravdu různé věci, aby mohli s náma studovat a pracovat, ale jako když odměnou jim potom za to je, že je vememe do rodiny a můžou být jako s náma v tom ateliéru a kalit s náma. Takže to je nějaký proces toho, jak vstoupit nám do školy a co ta škola znamená. Takže to je vysoká škola. A teď bych vám řekl jenom, jak to funguje vlastně u nás v ateliéru. Tak ten proces, jsme vymysleli takovej způsob, jak poznat toho člověka, jako postupně posouvat, vychovat a objevit na něm ty vlastnosti. Takže jsme z vás toho vymysleli takový vstupní, on není úplně jakoby originálně vymyšlený od nás, ale tak jsme trošku něco převzali, trochu se vymysleli. Tak jsme udělali takový postup, že student v prvním ročníku přijde, i když je na středních školách už hodně protřesený k rozumění kompozice a kresby a různý věci, tak my si to chceme ověřit sami a zjistit, co v tom člověku je. Takže my mu zadáme úkol, který zná od A až do Z a musí uvažovat hned od začátku, co vlastně, jak se rozhodne a co udělá. Takže to zadání zní, že si má najít přírodninu, kterou bude fotorealisticky kreslit, čili bude jí kreslit třeba 14 dní jeden obrázek, tak aby vypadal jak vyfocený. To je takový test na trpělivost. Hmm. Ale protože ví o tom, že potom bude muset tu přírodninu stylizovat a udělat z ní ve finále 4 kompozice, jednu ze železa, jednu ze dřeva, jednu z plastu a jednu ze sádry, takže už musí vybírat tu přírodninu chytře, aby se mu dobře kreslila, stylizovala a potom vyráběla v těch ostatních materiálech. A tím se zároveň naučí v těch materiálech a dílnách pracovat a my zároveň poznáme, jak je schopný v těch všech stupních toho procesu. Takže on nejdřív kreslí fotorealistickou kresbu a my vidíme, jak je trpělivý. Potom ten předmět se dokonale naučí, tak má ten předmět začít kreslit tak, aby ho zaznamenal co nejrychlejší kresbou, co nejmín čarama a furt bylo vidět, že to je ten předmět, který on studoval tou fotorealistickou kresbou. Čili zjednodušit ho tak, aby furt bylo vidět to, co ten předmět znamená, aby tam byly vidět jeho hlavní rysy, ty prvky, které objeví v té pomalé kresbě. Když objeví ty prvky a začne je tady kreslit ve zrychleném procesu, tak samozřejmě začne tam být určitá stylizace těch čar, čili on začne stylizovat postupně tu kresbu do nějakých zjednodušených kreseb a zjednodušovat, hledat v nich různý rysy, systémy. Protože v designu je zásadní ten hlavní rys té věci, který vy si všimnete, když je ta věc v šeru nebo když ji zahlídnete, tak si všimnete toho hlavního rysu. A to je nejdůležitější věc v tom designu, abyste viděli tu odlišnost od těch ostatních. Takže to je ten hlavní rys, který hledají v té stylizaci, který je v těch obrázkách. A už postupně ty stylizace té kresby začínají převádět do toho, do té představy, že ho musí dokázat vyrobit z nějakého z těch 4 materiálů. Tady je například z toho plastu vyrobený ten plast v té stylizaci jenom těch jednotlivostí, těch zrn toho obilí, který tam jsou. Takže to je takový postup v jednom obrázku, co se děje. A tady vidíte, tohle je šiška z borovice, co vlastně dělá v těch různých materiálech. Tohle je sádrová, tady je plastová, tady je dřevěná, tady je železná. Takže vidíte, co se dá udělat z jedné věci. Já s Vlastou zjistili jsme okamžitě na tom člověku, co umí, na co si troufne, jak je precizní, jak se postaví ke kterému materiálu a ten člověk pozná dílny ve škole, řemeslníky ve škole a vlastně se dokáže vyznat v té škole, kde co, jak může udělat, jak pracovat. Tak máme na to takovýhle vstupní úkol, trvá jeden semestr a finále je v těch kompozicích. Potom po tom semestru už běží normální klauzurní úkol, který se týká designu nějakého jednoduchého. Taky testujeme studenty na to, protože ten design není jenom o tom, jak vypadá estetika, ale taky jak dokážou technicky myslet, protože ten obor je poměrně dost technický, tak co dokážou si představit pod nějakým mechanismem. Takže tento zadání je o vytvoření nějakého mechanismu a vytvoření toho mechanismu tak, aby byl funkční. Takže vznikají nějaké takové různé věci, které se podivně hejbou a vrtějí
a jsou různě složitý. Ty lidi se naučí trošku technicky myslet, logicky myslet, aby to fungovalo. To jsou to zajímavé v podstatě srandy, by se dalo říct, co vznikají, ale ta zkušenost je nesmírná. Já nechci, aby ten člověk byl jenom výtvarný, protože se to uplatní, chci, aby dokázal i technicky myslet. Pak to startuje nějakýma jednoduchýma úkolama v těch dalších semestrech anebo klauzovních úkolech, kdy většinou přes hračky, kdy ta proporce a důležitost těch různých technologií není tak důležitá, tak se postupně ty lidi dostávají k různým materiálům, technologiím, postupům, takže to běží přes nějaké zjednodušení projekty, kdy se v tom zase objevuje ta jejich odvaha, ta jejich zručnost, představivost, takže postupně se dostávají do hledání nějakého sebevyjádření a řešení problémů a hledání nových technologií, řemesel. Jsou to takové projekty, kdy to víc je o experimentu, než o realitě, i přestože to je experiment, tak se na této koloběžce třeba dá jezdit, takže je to nějaký způsob, jak se k tomu postavit. Nějaká část té výuky potom je to samozřejmě tak, jak říkám, že na každém se snažíme objevit ty jeho vlastnosti na různých projektech a upozornit na ně, tak jedna z těch částí je taková tvarovací zase, kdy jde především o to, že hledáme nějakou stylizaci, nějaký tvar, nějaký objekt, který má nějakou funkci. Takže je to opravdu nějaký podivný objekt, ale je to zároveň lampa. Nebo je to nějaká semantika k přírodě a stylizace něčeho, takže z toho věšák byl nakonec vyrobený z jasanu, ze dřeva, vysoustružený, vypadal výborně. Tohle je takový ohývač, že si představíte, že máte nějaký ventilátor, který na vás fičí, nebo máte nějaký vějíř, kterým se ovýváte, tak tohle je taková kombinace, je to takový talíř, který se vlastně otáčí kolem té osy toho sloupu a tak jako se jemně houpe a vlastně na vás fouká podobně jako vějíř, když to máte postavený před obličejem na stole. Takže nějaký způsob ovývání, je to přesně to, co já bych od těch studentů chtěl, že přemýšlejí úžasně esteticky, zároveň funkčně, zároveň nově. Což je úžasné spojení, protože tohle, když někdo dokáže v tom výrobku, tak pravděpodobně ten výrobek bude hodně dobře prodejný a splní tu svoji funkci toho marketingu, že začne vydělávat peníze, protože to je ta podstata toho designu. Nebo aspoň toho designu, co učíme my, že to není jenom ta radost, kterou z toho máte, ale taky ty peníze, které to výrobci vydělá. Furt jsou to nějaké tvarové cvičení, které se promítají do nějakých funkcí. Pak to trošku přechází samozřejmě už do těch funkcí a do nějaké reálnější podoby, kdy tohle to jsou nafukovací šachy, které mají nějakou formu úplně neočekávanou a přitom je to nádherný kousek designu. Tohle je školní nábytek, kdy je to nějaký tvar, je to diplomní práce, ale je tomu daná i ta funkce toho, jak se děti houpou na židlích a nabijou si držku, tak tady už si ji nabijou. A je to rovnou na to přizpůsobený a má to ještě takový vtip, že vlastně si na tu židli sednete v obráceně, na takhle zhoupnutou, opřete se o to opěradlo a máte dokonale zdravý sezení, takže ono to má takový skrytý, ergonomický další funkce, úžasně udělaný. Pak jsou to takové už ryze technické věci, samozřejmě to už je taková ta vyšší stupeň toho designu, už i v podstatě tohle je takový vyšší stupeň, kdy ty lidi opravdu musí uvažovat o hledání nějaké inovace a o udržení nějaké estetiky, tvaru, novosti. Tohle je malá věc, je to v podstatě takový zásuvkový rozbočovač na stavbu, který můžete přejet i traktorem a nic mu nestane, takže je to i pro tu firmu, která odpovídá takový určitý hrubosti zacházení. A tady to už jsem zmiňoval, že už to tam bylo jednou, že to je pro firmu LG zpracování materiálu Hymec, což je takový materiál umělého kamene, který to je rozdrcený kámen na prach spojený pryskeřicí, když se ohřeje, tak se dá pohybat. A je z toho spousta výrobků po světě, znáte to z kuchyňských desek. A tady byla výzva, jak to zpracovat jinak a Karel Vránek přišel s tím, že to takhle začne kroutit do takových objektů a udělal teda spousta ještě dalších různých řešení a variant. Když jsme to odprezentovali v Ženevě tenkrát, tak z toho bylo
to, že my jsme si mysleli, že jsme něco odprezentovali, ono se to tak jako zalíbilo a neviděli jsme, co se stalo, a když se vyhlašovali vítězové, tak jak my jsme z té země trošku sparchantilí, neumíme anglicky tak dobře, jak bychom měli, jak jsme zjistili, že jsme vyhráli až úplně těsně při tom vyhlašování, tak jsme z toho byli nadšení, že jsme že Karel dokázal potvrdit takovouhle kvalitu. No a pak ve finále už v těch pracech začínají běžet opravdu složitý projekty, kdy se trošku upínáme na ten transportní design, protože získává potom už ten výrobek nějaký rozměr a složitost, na kterém je zajímavý pracovat, takže děláme nějaké projekty větších celků a to jsou vložně, tohle je bakářská práce a tady jsou výborní práce. To je takový jako hybrid mezi motorkou a autem, nějaká vize dopravního prostředku jednomístního a přestavba tramvaje, která je to v podstatě rekonstrukce, není to nový design. A je to taky úžasně zpracovaný. Já jsem tramvají prošel třikrát a vím, co to je za problém. A na to, že to je studentská práce, tak je to úžasný. A student je tak dobrý, že jsem ho nemohl pustit nikam jinam, než k sobě do studia, takže už s náma 4 roky spolupracuje. Jsem rád, že jsem ho potkal. Takže to je nějaký proces té výuky, který běží u nás ve škole, jak asi bychom chtěli k tomu přistupovat. A to, co vlastně to pro nás znamená, že se snažíme na těch lidech objevit ty jejich vlastnosti, kvality, schopnosti a upozornit na ně, víc je k tomu, co je potřeba ještě k tomu, skultivovat je v tom, v čem jsou potřeba zlepšit a sdělit jim to, v čem jsou dobrý a naučit je to sebevědomí, aby se dokázali při tom procesu dobře rozhodovat. Sami zjišťujeme s vlastnou, že nejdůležitější co při tom studiu je, tak je to rozhodnutí, protože když začnete v tom procesu něco dělat, tak vás začne padat spousta věcí a máte spousta pokreslených papírů a nevíte, který řešení je nejlepší a ten student sedí nad tím a neví, kudy se vydat dál, protože je potřeba udělat další krok, ale teď kterou cestou, tak po toho bychom měli být my a říct ano, my vidíme ten směr a ten smysl té věci tímhletím směrem a upozornit na něj na základě té zkušenosti. Mě to udělalo takovou věc ve mně, že já jsem se díky studentům a té své pedagogické činnosti naučil úplně jinak chovat v té své profesi, protože znám tohleto, kdy člověk přemýlá týden při rozhodnutí, jestli to má být zelený nebo modrý a vlastně co je lepší. Při té výuce mám tomu studentovi poradit během půlhodinové hodinové konzultace, kterým směrem se vydat. A musím se rozhodnout ne za týden, ale za tu hodinu. A zjistil jsem, že i přesto, že dám nějaký impuls k tomu rozhodnutí, tak ten student se někam posune a vždycky v tom svým talentu a umu dokáže ten výsledek vyždímat na maximum, i přesto, že se prostě nějak rozhodl. Takže z toho vyplynulo to, že není důležité, jak se rozhodne, ale je důležité se rozhodnout, protože jestliže mám ten potenciál a jsem na té škole kvůli tomu, že mám nějaký talent, tak už pravděpodobně zpracuju cokoliv správným způsobem, ať se rozhodnu jakkoliv. A z toho mi vyplynulo, že i když já v té profesi se budu rozhodovat rychle a dobře, ale v podstatě jakkoliv, tak dokážu ten výsledek vyždímat na maximum. A proto já jsem i v té své profesi zrychlil nesmírně, protože nepřemýšlím týden, ale přemýšlím jenom hodinově. Takže já jsem se naučil spousta věcí díky té výuce. Tak to bylo jenom o tom procesu ještě výuky. A já jsem chtěl říct, že ještě se snažíme vzdělávat na jiných polích, než je školní, takže se snažíme jezdit na různý semináře, veletrhy, chodit do výroby, konzultovat s lidma, kteří k nám přijíždějí. A takže tohle je jenom takový záběr z Autodesign Prague, to je druhý ročník, který pořádá redakce časopisu Autodesign Stilling a je to vyloženě takový jako dopravní seminář o autech, tím jak trošku máme prioritního klienta, nebo když to řeknu klienta, to
to je taková profesní deformace, takže spolupracovníka naší školy Škoda Auto, tak chceme vědět trošku o tom automobilovém průmyslu víc, tak se staráme o vzdělávání v tom oboru, takže my jsme prošli už dvakrát takovýhle seminář, který je úžasný, kde se sjedou opravdu celebrity automobilového designu ze světa, vypráví o svojí práci a je to nesmírně zábavný, vtipný a pouční. Je to i pro mě zajímavý svět, protože já nejsem automobilový designer a je to pro mě obor sám o sobě, který má svý specifika a já přes studenty a díky té výuce trošku do toho začínám nahlížet a zajímá mě to, takže já jsem rád, že se toho můžu zúčastnit s nima a dokážeme obsadit takhle dvě řady v tom skoro celý studentama, jsou ty horní dvě řady, to jsou naši studenti při poslouchání toho procesu tam. Pak cestujeme teda po různých firmách, tohle je ve firmě Hala. Nemáme moc z těch výrob záběrů, protože ty firmy neradi jsou, ty se tam fotí v té výrobě, protože je to určitě jejich know-how. Jsou to úžasné zkušenosti, které sdělujou. Takže i pro mě samotného, když vidím nějaký výroby, v kterých jsem nebyl při své praxi vlastní. Máme teda, znovu je tady pan Capouch, že to je ten vstup těch externích konzultantů do výuky, což je výborný, protože ty lidi z praxe mají k tomu úplně jiný názor a je nesmírně vzácný pro nás. Takže to se týká nějaký tý mimoškolní, ještě tam tu ženu dej. To je jedna taky z cest a z procesů, že nám to umožňuje potom navštěvovat světový veletrhy, tohle je ženevský autosalon, který je vyhlášený a je velice zajímavý. A tak já jsem tady udělal jen takovou krátkou vsuvku do toho, co se tam dá zažít a co jsme chtěli vidět a co se tam stalo. Takže tady vidíte autosalon, když je to výstaviště prázdný a nejsou tam žádní lidi a je tam absolutní pohoda, můžete se na auta podívat, to byl pátek. A v sobotu, když se podíváte z tohoto pohledu, tak už nevidíte auta. Takže tak to vypadá jako na tom autosalonu, když se opravdu obsadí. Pro mě to byl šok, protože já po veletrzích jezdím hodně a to jsem nezažil, protože to bylo strašných lidí. No a tak jsme tam jeli hlavně koukat na to, jak dělají opravdový celebrity světový v automobilovém průmyslu, Giugiaro, Pininfarina, jak vlastně pracují s nějakýma svýma vizema a projektama. Koukali jsme na to, jak pracují jiné školy, to je školní projekt, který dokáže univerzita postavit na vlastní půdě, takže postaví takovýhle auto ve vizích studentských a v řemeslném zpracování, což je úžasný, že to je taková výzva si představit, co se všechno dá udělat. Šli jsme se podívat na to, jak vypadá práce Josefa Kabáně, to, co vlastně Bugatti Veyron, do čeho on dal impuls svým hlavním rysem toho auta a dopadlo to takhle, což je taková automobilová celebrita. Byli jsme se podívat na koncepty různých aut, tohle to je Kia koncept a já jsem se dal, protože mě učaroval, že se mi líbí, jak je to provedený a vidím v tom hezký směr, že se snažím už vnímat ten automobilový průmysl v těch sochařských prvcích, co se mi líbí, co se mi nelíbí, abych se dokázal rozhodnout v tom hodnocení těch studentů, jestli jdou správným směrem a jestli potom dokážu tu svoji invenci uplatnit na trhu. To jsou nějaký koncepty, tohle je koncept od BMW. Tady bych chtěl jenom říct, že tady jsou světla zastavěné pod sklo zadní kapoty a mě potěšilo to, že náš student před dvouma rokama takový koncept použil na Volkswagenu. Asi není úplně jako 100% originální, ale to, že na to člověk přijde sám od sebe, aniž by to někde viděl, má svoji hodnotu, protože vlastně správně myslí. Takže ještě nějaký další koncepty od BMW, od Volkswagenu, hybridní automobil, až po nějaký opravdu koncepty vizionářský, kde to jsou opravdu vize a studie nějakých myšlenek, nějakých tvarových konceptů a úplně jiných postupů a pohledů na transportní design. Přes nějaký nový vize jedno- a dvoumístných dopravních prostředků v budoucnosti, kde jsou to elektromobily a různý systémy na dopravu po městě nebo
příměstských oblastí do města, aby se uvolnily ty silnice a prostředí městský. Samozřejmě koukat na to, jak kdo pracuje s detailem, co dokážou designéři vymyslet, a až po novou Octavii, která tam měla premiéru, a musíme konstatovat, že Škodovka v té konfekční třídě patří opravdu k nejkrásnějším autům na světě, že to je opravdu pecka, co se děje ve Volkswagenu, ve Škodovce, to jsou opravdu dobrý kusy. Takže to je jenom k nějakému mimoškolnímu vzdělávání, co se snažíme umožnit studentům, aby viděli a jak by mohli fungovat. Ještě tady trošku prezentací, jakým způsobem u nás ve škole prezentujeme, jak ukazujeme výrobky, tak my se snažíme vždycky ten výrobek skrz nějaký ten proces skic dotáhnout do vizualizací, do určitého plakátu a prezentace, který je potom používaný v nějaký celkový prezentaci ateliéru a hodnocení, takže to jsou nějaký plakáty, které jsou používané k takovéhle prezentaci. Ta prezentace potom vypadá teda tím způsobem, že je v ateliéru nebo v galerii školy, jsou věci vystavené a hodnotící komise chodí a studenti musí obhájit každou svoji věc a říct, co do toho vtiskli novýho a proč to tak udělali, a snažit se přesvědčit nás, že konali tak správně. Takže takhle nějak vypadá prezentace těch studentských prací. Tady je tým, který tvořil ten projekt pro Škoda Auto Elektromobil, tak to byla jakási premiéra při prezentaci klauzurních prací ve škole. Takže oni odprezentovali celoroční úkol, který byl přichystaný na prezentaci ve Škodovce. Jedná se o tenhle ten elektromobil. Tady jsou ještě nějaké prezentace. Tohle to je firma Ring, která vyrábí sedací nábytek nebo židle respektive. Takže my jsme pro ně pracovali taky v nějakém projektu pro firmu Autor, kde jsme měli dva studenty, kteří se dostali do té první trojice vyhodnocení ve firmě Hala, která dělá osvětlovací techniku a mají vlastní technologii ohýbání hliníkových profilů, tak tam jsme odprezentovali celoateliérový úkol, kdy opravdu všichni v ateliéru pracovali pro tuto firmu. Bylo to velice zajímavé, protože ta technologie to omezila v podstatě na 2D tvarování toho předmětu a najít v tom něco nového bylo těžké a dopadlo to poměrně dobře. Až tady po tu nejvyšší prezentaci, kdy ve vývojovém středisku Škoda Auto jsme odprezentovali ten projekt elektromobilu za přítomnosti šéfdesignéra Kabáňho, který se přišel na to podívat, což nás hodně potěšilo, protože to tak ze začátku nevypadalo, že by tam mohl být. A tohle je nějaký záběr z prezentace, kdy takhle to vypadalo vystavený, že jsme ten proces udělali až po nějaký modely, které byly 3D tiskem vytištěný. Tak a teď bych vám teda ještě ukázal ještě jeden projekt, taková prezentace, jak může vypadat ještě takový projekt. Tak vedle těch vizualizací a malých modelů a nějakých vizí, tak taky se snažíme chovat těm projektům hodně realisticky, že tady se snažíme podřídit tomu, co je daný. Takže ten obor je hodně specifický tím, že se nedělá tak, jak si to člověk představuje, ale dostane určitý zadání, určitý mantinely, kterým se musí podřídit a musí splnit ty mantinely, protože jestli je nesplní, tak je to buď nevyrobitelný, nebo drahý, nebo nesmyslný. Takže tady je nějaké zadání, že máme přestavět Fabii, která je v úpravě Scout, čili je známým na všechny čtyři kole, je to takový trošku takový malý SUVčko, tak my jsme se snažili z toho ještě, nebo respektive studenti, ne my, ale je to tak, to beru jako, že my k tomu se snažíme dovíct, tak udělat nějaké prvky, které jsou víc vidět na SUVčkách, než na obyčejných autech, které jezdí po silnici, a snažit se to nějak zmohutnit a předělat, takže ten proces toho, aby jsme dosáhli nějakého takového výsledku se studentama, tak vypadá tak, že jsme dostali od Škodovky auto, tak jsme ho
oholili, sešroubovali, podepřeli, aby pod tou váhu toho, co na něj nadáme, se nezhroutilo. Za dva měsíce na to narovnali takhle klej, protože udělat takovouhle hmotu není jednoduchý, když nemáte s tím zkušenost, takže dělají to dva studenti, kteří se na tom hodně naučili, hodně si zjistili a začali modelovat takový speciální modelovací hmoty, kdy ve vestibulu školy to vypadalo, jak když tam bouchla bomba, ale nakonec dokázali to takhle vyčistit a postavit ten předek, kdy ho začali takhle postupně tvarovat, rozřezávat, upravovat a hledat ten ideální tvar. Není to tak, že do toho říznete a máte to hotový, ale asi tak šestkrát to předěláte, než jste s tím spokojení, což jsou hodiny a hodiny práce, úžasné zkušenosti o tvarování, o řemesle, jak s takovou hmotou pracovat, která je absolutně běžná v automobilovém průmyslu, až do té podoby, že to dokážu dostat do takovéhle prezentace, aby bylo vidět, co ti mysleli. Takže je další příklad toho, jak odprezentovat naší práci. Tady jsou nějaké projekty, které běžely ve spolupráci s průmyslem, tak bychom vám chtěli ukázat ještě pár těch projektů a vyvrcholit tu naší přednášku takovýma silnýma prezentacema, když chtějí ti studenti opravdu něco ukázat, jak to myslejí vážně. A je to úžasný, protože je to nesmírně profesionální a dobrý. Takže my jsme třeba pracovali, já bych tady ukázal halu, jestli můžeš kliknout, tak firma Hala osvětlovací tělesa, to je ten ohýbaný hliníkový profil, tak takhle vypadal výsledek, to je vítězný světlo, který došlo až do výroby a vyrábí se v sériové výrobě ve firmě Hala. Takhle dokáže dělat takovýhle cviky. Další světlo, který je z kruhové zářivky, která svítí vlastně v tom prstenci, dělá to určitý vtipy. Cesta z toho, že ten hliníkový profil umožňuje jenom 2D tvarování, tak jak to dostat ještě do třetího rozměru, tak to jsou nějaký další vize studentky, jak udělat nějakou jinou cestu. Jsou to všechno tři vítězní návrhy, čtvrtý návrh, který za to stál ukázat, že to je velice citlivě natvarovaná kruhová zářivka do nějakých objektů a vypadá to v té skupině výborně. To jsou vítězové při vyhodnocení ve škole, což samozřejmě potom následovalo zase to, co jste viděli v tom životu školy, jak se tam potom zdemolují všichni radostně, tak to vždycky takhle začíná. No a dokážeme se dostat potom i na veletrh do Frankfurtu, kde teda zatím souboj jsou někde vystavený světla od nás ze školy, takže ta firma to dokázala odprezentovat s jménama našich studentů a naší školy na opravdu velikánském veletrhu ve Frankfurtu. Tak to je například firma Hala. Ještě bych vám ukázal asi, co by bylo zajímavý Nimco. To je jeden z posledních projektů. Nimco jsou koupelné doplňky a jsou velice pěkný, je to česká firma, takže my jsme pro ně dělali takové držáky na toaletní papíry, háčky do koupelen, dávkovače mídla. Tady je vidět celý ten set vytvořený, odprezentovaný v interiéru, ještě další set dalšího studenta. Tak to je jenom nějaký výsledek, kdy jsme to dělali opravdu celoplošně v celém ateliéru jako klauzurní práci. Dělali jsme to dokonce ve dvou ateliérech ve škole, těch výsledků tam bylo, odhaduju, kolem 30 různých sad koupelnových doplňků, což je zajímavé to potom porovnat v tom plénu všech těch studentů, jak se k tomu kdo postaví, jak to řeší. Je to velice pestrý a barevný, někdy nevyrobitelný, někdy velice profesionální. Další firma, tam jsem si říkal, že vám ukážu Algidu nahoře. To je taková vtipná věc od studenta, to je kornout na zmrzlinu provedený tímhle způsobem, protože určitě víte, jak vás štve potom chrupatu rozmáčenou oplatku po té zmrzlině, tak tady pošlete po vodě, nakrmíte ryby ještě k tomu. Takže to je taky nějaká cesta v přístupu. Ještě kouknem, co? Ještě Amana nahoře, to je jenom, že dokážeme dělat taky velkou techniku. Tak to jsou takový stroje na,
na výrobu hladkých komunikací, tak taky zajímavý, jak s tím dokážou studenti pracovat, protože na to je potřeba už určitá zkušenost. A takže se to někdy úplně neodrazí v tom, aby to bylo funkční a technický, ale je tam v tom ta vize tvarová a nějaký nápad na to řešení. A vidět ta kultivace těch různých prvků toho schodiště a těch vstupů tady, že jsou opravdu jako čistý detaily, které potom můžou být inspirativní v té výrobě, aby to někam došlo. Ještě kouknu, co by se dalo ukázat. Nimco Inge ještě. To je taky jeden z posledních projektů, to jsou LEDkový osvětlovací tělesa, takže měla to být stolní lampička v podstatě postavená na světelném zdroji LEDek, tak je to umožňuje to úplně nesmírně úžasné věci, protože je to jednoduchý, malý, drobný zdroj světla, takže se dali dělat hezký prvky a hezký věci v těch osvětlovacích tělesech. Tak to je nějaký další zajímavý projekt. Když to vemu, ještě třeba u Electroluxu, to je víceméně studentská soutěž, nebo možná ne ani úplně studentská, jako designerská soutěž, takže ona je vyhlašovaná každý rok a už mockrát se studenti subrumky dostali do výroby, nebo na praxi, nebo na stáž do Electroluxu a prošli tím procesem praxe v takové velké firmě, tak jsou to nějaký vizionářský projekty, kdy tady taška dokáže svůj obsah chladit díky určitému systému šupin zvenku. Já si nepamatuju přesně, jak ty projekty všechny fungují, protože jich je spousta. Jsou to různý energetické sběrnice z lidské ruky, ze sluníčka, z ovzduší. Takže to byl nějaký projekt, který souvisel s tím, a to byly nějaký práce, které my jsme tam posílali, nebo studenti posílali sami za sebe za školu. Z jedním takových jako největších, jo, ještě bych ukázal toho Volkswagena dole, protože tam je vidět ta práce toho studenta, která je 2 roky stará a možná 3 roky, říkává, stará. A je to vlastně takový koncept zase elektromobilů, nebo nevím, jestli to byl teda úplně elektromobil, ale byl to nějaký koncept, který byl takový trošku rozkládací auto, ale byl na něm ten koncept těch vestavěných světel do karosérie, který se objevil tam na tom konceptu BMW, tady je od toho takový malý model. Takže světla, které vlastně fungují podobně, a samozřejmě oni vznikají, já říkám, že když nějaký design vzniká, tak vzniká na více místech na světě najednou, protože je to určitá reakce na trh a na nové technologie, nové postupy, takže není vždycky ojedinělý, že když někdo na něco přijde, tak musí být hodně rychlej, protože zároveň na to přišel i někdo jiný, někde jinde. No a největším jakoby naším partnerem ve studiu je Škodovka, pro kterou pracujeme už 3 roky, nebo spolupracujeme, ne, že by se pro ní pracovali, ale to taková spolupráce toho studijního programu, kdy dostáváme zadání a snažíme se hledat nějaké řešení na základě toho zadání, tak my jsme nějaký čas měli zadání, kterým se říkalo FIT2, bylo to FIT2 Seniors, FIT2 Age, FIT2, bylo vlastně vyhlášení jenom FIT2 a my jsme si hledali, na co to napasovat, tak z toho vznikly nějaký projekty. Tak já vám ukážu ještě tady pár projektů, protože už je to víceméně o takový slideshow jenom těch našich prací, abyste viděli tu šířku toho portfolia. A pak bych ukázal teda nějaký konkrétnější věci v těch videích, protože ty jsou zábavné a jsou fajn. Takže abyste to viděli. Takže FIT2, tak to bylo FIT2 Children, takže jsou to takové sněžnice, jako dárkový předmět pro auto Yeti, že děti si toho bojou a když jdou v tom sněhu, tak to vypadá srandovně. Takže moc hezký, vtipný projekt s velkým úspěchem. Lopatka na sníh, tady je takový prostor ve Fabii, který má přihrádku, kam se hází lékárnička a takové různé věci. A ta přihrádka je tam jenom takový kus plastu, tak jeden ze studentů z toho udělal takovouhle lopatku, která je tam zastavěná, je takhle rozkládací, což Škodovka dokonce uvažovala o tom, že možná to tam opravdu zrealizuje, takže to je takový vstup. Na Škodovka nebo vůbec automobilka málo kdy pustí externistů do svých projektů, takže to je velkou odměnou, jestliže by se to stalo, a samozřejmě je to nějaká vize.
To jenom nějaký doplňky pro Škodovku, jako fitů bezpečí. Je to navržený bezpečnostní trouhelník, ale není úplně tak obyčejný, protože tady je vystavěná taková baterka, která má ledkový světla po obvodě, je zabudovaná do interiéru toho automobilu, takže je nepřetržitě dobytá, může používat se jako osvětlení, když potřebujete baterku, a nebo ji takhle vmačknete do toho trouhelníku a ty ledky po obvodě, když pustíte, tak oni nasvětlují vedením světla těma plastama, že ten trouhelník bliká a svítí, což ta výstraha je několikanásobně zvýšená pod mě, takže taky nějaká vize, velice chytrá. Kompresor do auta, kdy potřebujete dofouknout gumy, to je, já občas chci, aby nevymýšleli revoluce, ale aby vůbec stavěli něco, co je vyrobený, takže to je kompresor, který existuje, rozebraný, přetvarovaný a sestavený znova do nějaký podoby, kdy to je pohled toho studenta, jak si představuje, že to má vypadat. Z mýho pohledu absolutně profesionální věc, která by okamžitě udělala velkou službu na trhu, nehledě na to, že to tady má ještě vystavění světlo, takže vy, když nafukujete a stojíte někde na silnici, tak vám to zároveň bliká, aby vás nikdo neporazil. Takže hezký vystavění inovace od studenta, absolutně profesionálně. No a i pro tu Škodovku jsme pracovali v nějakých vizích, v nějakých nápadech, jak si představit to, co bude, nebo kde je ta hranice nějakého tvarování a vizionářství. To byl takový objekt, který byl řízený stejným způsobem, jako řídíte počítačovou hru, takže nemáte volant, ale máte v sobě ovladač od PlayStationu a řídíte tím auto, protože ty děti stejně řídí ty auta přes PlayStation tím ovladačem, takže do budoucna pravděpodobně budeme muset umět řídit auta ovladačem z PlayStation, protože ty děti už jezdí velice dobře od malička. Aspoň mý děti teda úplně jako nechápu. No a pak jsou to nějaké další projekty, do kterých běžíme v těch vizích a jsou tam to, takhle, není to úplně o designu, je to i třeba o nějakých technických konceptech a vizích toho, jak technicky fungují ty nápady. Jsou to opravdu tvarové vizionářské studie přes nějaký koncepty jednoduché výroby, kdy to je opravdu velice lacino udělané auto, který se sestavuje z různých plastových dílů, které se do toho různě natahují a propínají. Vidíte, že tam jsou hezky chycené ty rysy té Škodovky, že? Přestože to je úplně něco jiného hranatého, tak v některých prvcích se jasně propisuje ta Škodovka, což je hezký. A je to takový to užitkový auto, který může sloužit na něco z tohohle, z toho, co je, jak je potištění, takže to je nějaký zase další vizionářský přístup k tomu, jak s tím tématem pracovat, nebo co třeba takhle, že jo. Takže to je, jsou to jenom takové fajn věci. To je taky taková vize, kterou ještě trošku zkusíme odprezentovat víc, protože je postavená opravdu zase hodně kvalitně, je to Fit Woman, že je to auto napasované pro ženský, že ženský tím, jak jsou, jak potřebují krásný, a tak vlastně se převlíkají a dělají si krásný tím, jak jsou oblečení, jak se dokážou udělat krásnýma, takže i to auto umí to, že se dá převlíkat a že když vy teda, nebo ta žena chce někam vyrazit a má zrovna tu náladu nějakou, za takovou zábavou jde, tak si nastaví i to auto, aby tak vypadalo. Já vám pustím takový fakt fajn prezentační video k tomu konceptu, protože tam to všechno pochopíte, o čem to je. Ten student, který to udělal, tak ještě vám ukážu možná jednu práci od něj, tak je nesmírně schopný a je to výborný animátor a asi skončí někde, že budeme koukat na jeho práce v těch filmech, kde je potřeba taková schopnost animovat a vymýšlet takový, jak to říct, svět, který je virtuální a není reálný. Že tady vidíte interiér, který se dá takhle převlíknout třeba, takže to je nějaká první zmínka o tom převlíkání. Tak to je o Škodovce. My vám teda pustíme k tomuto poslednímu konceptu první video, protože už těch obrázků tolik tady není, nebo už to není tak podstatný, takže teď vám pustíme převlíkací auto v reálu. Je to... Jo. Asi zvukem. Takže já do toho nebudu mluvit, protože to stojí za to, že se to nemůžu přijít.
To auto má na dveří displeje. Na těch displejích se mění ta podoba toho auta trošku. Ten oznak je takový ovladač, který vlastně změní tu podobu toho auta. Takže když ten ovladač pěstí do jiného náramku, tak to auto se trošku přebarví. Světě a možná, že ho uvidíme brzo v nějakém dalším dílu Hvězdných válek, protože ty jeho práce, protože je to úžasný, koukejte na to. Že ty spalovací auta se budou rozebírat a předělávat na elektromobily a toto jsou takový jakoby potvory, mechanismy, které je rozebírají, ničejí a předělávají a fungují na různých principech. A je to takhle jenom vizionářsky postavený do toho virtuálního světa. A ty předměty, které vidíte, že vypadají jak brouk, tak oni jsou tak jako příjemní, ale oni mají rozměr asi jako barák, protože oni to auto prostě rozmlátějí, takže ono to vypadá takhle milé, ale oni jsou takový jako příšery, který ty auta
jako ničej v té jeho vizi a rozebírají a zase znova zpátky montují do něčeho jiného, tak je to jenom nějaká vize. Jo, vlastně mě tady napovídá, že jsou to takové motivy toho tvarování a prvků pro další prvky v nějaké práci, která je víc do reality. Tak jenom představu o tom, co někdo dokáže udělat s designem, se svojí představivostí a se svojí prezentací. Tak jenom takový příklad. Já bych ještě poslední, co bych